Už běžím. Jsem tady, nebo jsem se na tady to video dočkat, protože v tomhle videu se bude co? Jdeme žrát, jdeme ochutnávat. No, přišel mi takový trošku větší balík od Pepisa. 15 kilo. To bych trošku upřesnila. Jo, já jsem si s tím zaposiloval, ale myslím, že to posilování bylo úplně k prdu, protože tohle všechno. Ochutnáme vám to nejzajímavější, co by vás mohlo zajímat, co si tak jako nekoupíte. A co nás taky zajímá. Co nás hlavně zajímá. Některé věci už máme ochutnaný, protože nám to už párkrát přišlo, takže. No fakt ochutnáme věci, které vůbec neznáme, které jsme ještě neměli. Přesně tak, třeba já jsem vám chtěl hned začát ukázat ty moči. Ty jsou tady lásko. Ty moje snědený už víš. Jo, ty tvoje snědený. Jako my máme to čertový, to tady máme dva dny. A už jako tady z tohoto celého balíčku zůstalo jedno jediný moči. A to si dám já. Jeden jsem nechal, to je takový to, že když už jenom jeden a nikdo se ho nechce dát, víš co. A ten, kdo nezná moči, tak to musí určitě ochutnat. Je to skvělý. Ne. Každopádně na Pepisovi tam mají teďka tu chvilku 50% slevy na moči. Pepis nabízí široký sortiment z Asie a vlastně i z celého světa. Třeba tady mám monstry. Z USA. Přesně, na který se hrozně těším a jsem na ně fakt zvědavý. Jako jsou zajímavý, už jenom jako ten design, který prostě tady jako člověk nevidí. Ale taky jako mají i produkty jakože třeba do kuchyně. Jo no. Třeba jasmínovou rejži. To si beru každou objednávku, protože já jsem kujetá na rejži. A mě zase zajímá a chutnají tady ty zalivací produkty. No ale jenom pro gurmány, protože pálej. Opravdu tady ty, to jsou tak strašně pálivý polívky, že teda já jsem se teda popotila jako prase. Já jsem teda jako fakt hustý, takže prostě ten, kdo má rád pálivý, tohle doporučuji, protože to si navazuje. Ale je to fakt masakr. Ale také, aby tam nebyly žádné jako jídla, tak tam mají i drogérku nulky. To rozjíždí. A ten, kdo si bude chtít objednat ze Slovenska, tak má tu možnost. Každopádně, ještě jako než se toho pustíme. Já už si jíst. No tak vydržíš, protože budu rádi, že já mám pro vás slevičku 10% se slovým kódem NIKY10. Tak bude i popisku videa, takže určitě tu slevu využijte. Přesně tak. A jdeme jíst! A ještě soutěž mám, na mém Instagramu teďka probíhá soutěž. V hodnotě 500 korun. Za 500 korun si můžete vybrat nějaký dobroty. To by to nechtěl. Přesně tak, že soutěžte a nabíhejte na tu soutěž. Tak jo, tady to je okurková Arizona. Chutná to jako čaj s okurkou. No jako je to zajímavý, ale má to vitamín C, no jasně, ale jako určitě, kdybych to jako pila, jako pro příště, tak bych to určitě nechala schladit s ledem a myslím, že to bude top. Tohle je teda taky kafe, to mě překvapilo. Protože jsem tady pšu kafe. Ale myslel jsem si tady nějaký jako ovocné, ale je to dobrý kafe, takový. Já mám rád takovýhle sladký kafe, sladší. No, tak to je teda dobrý. Víš? Jako já mám sladký teda nemusím, ale tohle je teda fakt výborný. Mějte zelený čaj, monster. Já jsem si chtěl napít, ale to jsem se kafe, víš. Totiž já jsem hoznou řízeně, pokud mám kafe. Ale zelený čaj prostě. A přijím jako i zdravej. On celkově jakoby zelený čaj je zdravý. Takže tak to je zase taky dobrý. Prostě není to klasický energiťák. Jakože by to bylo fakt jako sladký, jak tam vždycky jako si to cítit jako sladce. Ale chutná to. No, chutná to člověk zdravý. Má pocit, že pije něco zdravýho. No, takže. Moči, já se musím přiznat, čokoládový už jsem měl, broskový jsem už taky měl, všechny jsou hrozně dobrý. Ty bobo, to je zajímavé to voní. A jsem schopná to přiřadit jako. Smrdí to. Mě to smrdí. To je to zajímavé. No, jako první moči, co jim a není teda ultra sladký. Něco. Já jsem to čekal mega sladký. Oříšek nebo něco, nějaký závon oříšku, oříšku. Úplně sladký to není, jako většinou jsem jako, když jsem ochutnávala moči, tak bylo hrozně sladký. A tohle to teda jako úplně sladký není. No, zajímavý. Jsou tak jako veliký moči, jo. Jo, tak to jo, cože. To voní oříšky. Teda voní to luxusně, no. Ale já jsem o tebe kousnul, já se nechci to voní, to jak ten arašidový šejk z Mekáče. No, tak já už vidím, jak se ti rozářily oči, no. Normálně milkshake arašidový, ale ve tvaru moči. Pak tady máme, my totiž trošku jako holdujeme popcornu. Mají tam hodně velký široký výběr. Je to si vzala ty klasiky a je tak, co mě tady hodně jako zaujalo. Mě tady ten sladký popcorn, že vypadá jako hodně libově. Takže jako popcornu tam je opravdu vážně hodně. Jestli máte rádi popcorny, tak určitě tam naběhne to, protože... Jako tohle nám vydrží na týden. Ale ještě jako tady máme popcorny jakože přímo. Mm-hmm. Jako rovnou pitlíčku, tak ochutnej. Takže já mám teda ten slaný popcorn. No, tak ten je dobrý, no. A víš, co je hlavně pro mě super? Že já to mám s popcornem. Vždycky spálí popcorn, protože on si neuvědomí to, že jako ten popcorn třeba ti nedoběhne úplně, ale třeba ti tam půlka prostě zůstane, často stane, prostě chyba, OK.
Nebo na 3 minuty. A Mirun jde, ale to jde další minutu, takže popcorn opět spálený. Takže tohle je pro mě úplně ideální, tak mě zajímá tady ty zasladky nějaký. To je popcorn. Mňam. Jo, tak to dělá já hodně dobrý popcorn. Karamel s arašídou. Mňam. Takhle bych to řekla. I ten popcorn je úplně obalený tou příchutí. Že vlastně, když vy si třeba děláte mikrovlncem, tak nikdy to není úplně jako celý, ale tohle to je jak normálně napoutit, jo. Tak aby jsme tady prasečili ze sladkým, tady máme od Pringles, červený curry. Já se musím přiznat, já už ochutnala, mě jsem to nemohla vydržet. Už tady máme trošku snědaný, ale je to teda fakt výborný. Prostě Pringles, klasika, ale jsou výborný. A tady ty neseženeš tady nikde? Ne, jako neviděla jsem je tady nikde, ale teď jsou jako fakt, teda musím říct, že kdybyste si objednali, určitě si to objednejte. No. Jako mají tam i žartovné věci samozřejmě. Tak já teda ochutnám tím se, no. Tak jo. O, mňam. Marshmallow. Jo. Ale mňam, fakt dobrý. Dobrý, no. Dobrý, no. A rašídy, no. Ale jsou s chili papričkama. O, táto bych se jich zapomněl vytáhnout do moči. Jo, a to jsem taky neměl, no. Red bean moči. Tak já si domů dám moči. Aha. Tak ono se to, ty buráky se to teda fakt jako bude muset ještě úplně to. Teď by mě teda zajímalo, jak to teda bude pálit, jako nebo... Ty klasický buráka. Jo. Pálí. Pálí? Někdo, jak je to možný. Pálí. Jak je to možný? Pálí to, normálně to pálí, už začínám cítit. Tak co to moči? Hele, všechno na ně chystám. Red bean moči. A je kulatý, hele. Made in Taiwan. Čokoládová, Coca-Colová, kávová příchuť ve mně. Coca-Colová. Tak je trošku. Oh, hustý. Takhle Coca-Cola, kafe a zvláštní a dobrý. A teďka můžeme jít na nějakou takovou specialitku a to jsou poky. Poky. Tady jsou Oreo poky, ty jsme už měli a jsou výborný. Čokoládový jsme taky měli, jahůdkový jsme taky měli, zelený čaj matcha, tak to musím říct, že ty mi vůbec nechutnaly. Já třeba nejím ryby a tak a tohle jsem cítila prostě rybinu. Trošku jo, trošku prostě, jo. Takže tohle mi nechutnalo, ale ten doma rád ryby jako je zelený čaj. Já, kdo má rád ryby na sladko, tak poky dobrý. Já. Tak, tady ty jahodový jsme neměli, ne? Tady ty úplně ultra, tak to ochutnáme. Borůvkový poky jsme měli, to jako prostě. My vám tady nemůžeme ochutnat všechno, protože jsme některé věci už měli, jo. Tak vám tomu řekneme nějaký názor. Ale... Chci to ochutnat sami, ale. Chci to ochutnat sami. Takže mají jiný chutě. Takže ochutnáme ty jahůdkový. Ochutnáme a já se začnu tady podívat na ty kytkasky. A to jsou nějaký limitovaný ryce. No, to jsou nás právě. Takovýhle kytkat sušenky. O, oh, ale teda voní to úplně... Jo, tak tohle to voní jak mrož. Jo, ale ochutná jak mrož. Ne. Prý, on to je mrož. On to je takový poky, kdybyste lidi nevěděli, jak je to prostě na tyčince. Taková obalná čokoláda s nějakou příchutí. A na tamhle to se moc těším, jako. Pepis má i od mama do myši. Takže Eriku, jsem na to hodně zvědavé. Těším se, až to ochutnám. Není to vůbec sladký. Je to skvělý. Dobrý to. Od mama do myši vymyslela. Takže můžete tam objednat i tam přímo. Je to hustý, je to sladký a zároveň slaný. Prostě slaný karamel, nečekaně, ale je to dobrý. Čokoláda. Pá, tak těší. A ten slaný karamel teda byl top. A tohle to asi není věc, kterou bych si dala. Ale bez umělých sladidel, bez palmového oleje. Bez barvy, ale dobrá čokoška, dobrá, ale tohle to je výkonný. Pane, na to jsem hrozně zvědavej, tak tady ty možná znáte, ty mají dva na benzíně, ale mají strašně drahý na té benzíně. A čokoládový jsou mě hrozně zvědavé. Myslím si, že to mají menší balení. Ale ještě jsem neviděl nikde v bílý čokoládě, takže musím ochutnat prostě. Já už trošku nemůžu. Já už to taky nemůžu. My jsme se potom ani dostali těm poky. Dostáme tyhle? Jo. Ty to jsou mandlový poky ještě k tomu. Mňam. Mm-hmm. Bílá čokoláda, to je něco pro mě. Jsou teda ty ovíškový poky? Yes. Taky dobrý. Můžu říkat, jsou lepší jak ty jahody. Jo, že jo. Máme tady nerdy. Co to je? To je jak sušenka, tak... Hoooo, cože? No, zajímavý, že jo. Jasně, to je žele a na tom jsou nalepený ty bonbony, že? Mňam. V té roli jsou výborný. My na ty kitkatky, na něco dobu tady koukám. Pomeranč nebo citron kitkatka? To bude pomeranč asi, ne? To je tak pojď. Říká, ochutám tuhle. Sakura Japana se sake. Mňam. Jo. To chutná, jak vánoční ozdoby. Tak se vždycky někdo dává, no vždycky ne, ale někdo dává na stromeček ozdůbky. Ty kolečka. Tak tohle to chutná jako to. Ty boga. To se pomeranč s čokoládou, citron s čokoládou. Jako, ale je to dobrý. Když jsem byl malej, chtěl jsem jíst mejdlo. Chtěl jsem vždycky sníst mejdlo, čukni k tomu. Mejdlo. Ty krásu, ale... Mejdlo, který můžu sníst, konečně. Ukáž. A koukná to jak mejdlo. Nekecej. Ale voní to úplně jak mejdlo, nebo sprcháč nějaký. To, jo.
No. Ježíš, tak tím bych se chtěla vykoupat, jako někdo takového jsem nezažila teda. Tým? Další KitKatky, co mají ještě. Hrozně moc příchutí tam je, hrozně příchutí tam. Ale najde. My už to dneska úplně nedáme, protože jsme tak překvácený, že... Pane bože, tak jako nikdy mě nenapadlo, že z takovýhle hory jídla mi budou špatně. Takže v popisku najdeš, když tak odkaz na Pepise, tak tam určitě mrkni, má tam toho daleko víc, než jsme vám teďka tady ukázali. Daleko, daleko víc, to nejsou 15 balíky, ale fakt věci, hromady. Co prostě nenajdeš jen tak. A nezapomeňte na ten slovový kód. Nezapomeňte na tu soutěž, že na Instagramu probíhá soutěž o poukaz v hodnotě 500 korun na objednávku od Pepise. Takže zasoutěžte se, zasoutěžte se, žaša karamaša, malamanama, fakaramáša, hezký počet lajků, šušu mája, tak uděláme další ochutnávku s jinýma věcma. Žaša karamáša, žomu. Já. Ti to přikládáme na minima. Jo, dobře, tak jo. Takže se mějte, váš majte vema, dejte sem like, komentář, sdílení, však to znáte, a čus, šakaramanamanamo. Thank you.